Ahoj děti, na straně 61 jsme se propočítali ke třetímu cvičení. Čtu zadání. Správnou možnost označ křížkem. Výroky, věty a vy budete říkat a označovat, zda jsou pravdivé nebo zda nejsou pravdivé. To zvládnete, takže prosím, přerušte video. Děkuji. Tak jdeme na to společně ještě jednou. První výrok, věta. V příkladu 86 minus 7 rovná se 79 je číslo 7 součet. Součet? Tam slyším sčítání. Součet to teda ani náhodou. Jak by ten příklad měl vypadat, kdyby nějaké číslo mělo být součet? Jo, to by muselo být na sčítání. Takže 86 plus 7 rovná se 93. A součet, to je výsledek sčítání. Takže tady ani náhodou. Jedeme dál. V příkladu 86 minus 7 rovná se 79 je číslo 7 menšenec. A pozor, takže název menšenec patří k odčítání a teďka jestli je to ta sedmička, jak to jde za sebou. Menšenec, menšitel, rozdíl. Tak aha, tak pozor. Takže menšenec, to je to první číslo, ne sedmička. Takže taky ne. Jdeme dál. Příkladu 86 minus 7 rovná se 79 je číslo 86 menšitel. No tady jsme si řekli, že je to menšenec, takže 86 nemůže být menšitel, menšenec, menšitel. Tady sedmička je menšitel, takže zase špatně. Bude i tohleto poslední špatně. V příkladu 86 minus 7 rovná se 79 je číslo 79 rozdíl. Rozdíl, to je výsledek odčítání. 79. Fajn, tak aspoň tady to je dobře. Tak, takhle jste mohli uvažovat. Pokud jste tak uvažovali, tak to máte správně. No, takže si ještě jednou zopakujeme. Jak se jmenují jednotlivá čísla u odčítání? Menšenec, menšitel, rozdíl. No a trošku si připomeneme ještě sčítání, sčítanec, sčítanec, součet. Je vám to jasný? Já si myslím, že ano.